Manévry NATO jsou v plném proudu. Mají vyprovokovat válku s Ruskem. Do německého přístavu Bremenhaven již dorazili z rozkazu prezidenta Obamy tři obří lodě s americkou vojenskou technikou, včetně tanků. Čtyři tisíce vojáků přijeli s nimi, část se přesunula letadly. V rámci operace Atlantic Resolve začal jejich okamžitý přesun po železnici do Polska k ruským hranicím u Kaliningradu. Jednotky NATO a Spojených států mají být plně připraveny k bleskovému úderu proti Rusku nejpozději 20. let. Dna. Tedy v den, kdy se shodou okolností má konat ve Washingtonu inaugurace zvoleného prezidenta Donalda Trumpa. Neexistuje žádný důkaz, že hekři ovlivnili výsledky voleb. Hlasovací zařízení byla nedotčena. Jediný důvod, kvůli kterým se kybernetické útoky proti Národnímu výboru demokratické strany posuzují, je porážka Hillary Clinton, která byla tak velká, že jsou naprosto bezradní. Přesun tanků a obrněných vozidel k ruským hranicím však nebude snadný. V oblasti jsou v těchto dnech mrazy hluboko pod nulou a místy hluboké závěje sněhu. Jejich transport nicméně začal. Ani u nás, ani ve světě však mainstreamová média o těchto manévrech nepřinášejí žádné informace. Prezident Barack Obama stačil ještě den před Vánocemi schválit i rozpočet na armádu ve výši 619 miliard dolarů. To je částka o 100 miliard vyšší než pro minulý rok. I když, jak víme, válečné konflikty v jiných částech světa právě spíše dohasínají. I válka v Sýrii, kterou Spojené státy eskalovaly, je díky ruskému zásahu v podstatě u konce. Podle zákona budou nosazeny tanky Abrams, bojová letadla Bradley, obrněné transportéry Striker a samohybné houfnice Paladin. Tanky a vojáky posílá k ruským hranicím poprvé od druhé světové války také Německo a podle amerického generála Hogese hraje v celé operaci zásadní roli. Hlavní štáb armád NATO je v Polsku. Jednotky jsou připraveny k boji také v pobaltských státech, tedy v Estonsku, Lotyšsku a především Litvě, která sousedí přímo s Kaliningradskou enklávou. Tyto země, včetně Polska, se totiž cítí údajně ohrožení ruskou agresí. Spojené státy mají v praporu v Polsku, Německo v Litvě, Británie v Estonsku a Lotyšsko má Kanada. Do akce budou nasazeni i vojáci z Česka, což potvrdil i generál Bečvář, že v lednu vyšle do Litvy jednotku v síle jedné roty, což znamená asi 200 vojáků. Zvolený prezident Donald Trump se připravuje na inauguraci. Až 20. ledna převezme plné velení. Do té doby by mohli Obamovi generálové pod zámínkou nějaké operace pod falešnou vlajkou rozjet válečný stroj. Čekají nás tedy docela dlouhé dny.